Pripravte sa na odlet lietadla spoločnosti Air India, linka 410 do Bombay. Pripravte sa na odlet lietadla spoločnosti Air India, linka 410 do Bombay. Prosíme pozor, kto si trúfa letieť do rozprávky, nech nezmešká. Namiesto letenky platí ako vstupenka na palubu lietadla lampášik priateľstva. Opakujem hlásenie, prosíme pozor. Kto si trúfa letieť do rozprávky, nech nezmešká. Namiesto letenky platí ako vstupenka na palubu lietadla lampášik priateľstva. Veď ty nie si letuška, ale ty si Arabela. Ahoj, Drobček. Ahoj. Jej, ty máš pekný lampášik. A nezhasne ti? Vždy večer, keď rozprávkový deduško zapaľuje hviezdy na oblohe, požičiava mi ho. Ešte ma nikdy lampášik nesklamal. A nikdy som s ním nebola sama. Vždy mi našiel priateľov. Myslíš, že nám i dnes pomôže nájsť láskavú dlaň? No, koho si kto nás má rád? Podaj mi ruku. Pozri. Ahoj, Drobček. Ahoj, Arabela. Ahoj. Kam letíte? Ja? No predsa do rozprávky. Pozri, Arabela, aj Darinka má lampášik. Tak to máme spoločnú cestu. Vážení cestujúci, prosíme vás, aby ste sa pripútali a počas letu nefajčili. Tak predsa. Pekné od Rumburaka, že nás príde čakať. Darinka, ty sa nebojíš Rumburaka? Keď sa vyberieš do rozprávky, musíš počítať aj s Rumburakom. Ja si myslím, že keď máme čarovný lampášik, mohol by nás celkom výnimočne byť aj Rumburak, náš kamarát. Taky, že budu. Mám pro tebe první překvapení. Vítejte, Arabelo. Ahoj, Drobečku. Darinko.
A mohli by ste Drobčekovi ukázať Prahu? Prosím vás, keď som sa už vybral do rozprávky, chcel by som vidieť čo najviac. Račte do kočáru. Rád vám budu dělat průvodce. Má Praha je kouzelná i bez kouzelníka. Naše cesty se dnes večer skříží u Orloje. Pojď se dívat, jak milují svět. Pojď půjdeme jim tiše stáří číst. Já vím, že nám se poštěstí, že zvládnem spolu kouzlo jen z očí číst. Pojď vás pátrat po štěstí. Je v nás, je v lidech, kteří doufalí, skrývá se v tvém trápení. A básník tomu štěstí jméno dal, krásné lidské bábení. Pojď projdem starobylá náměstí, v tom žárném slunci polední. Pojď schválně do všech kašen mám pro štěstí hodit pár svých mincí posledních. Je v nás, je v lidech, kteří doufají, skrývá se v tvém trápení. A básník tomu štěstí jméno dal, krásné lidské bábení. Pojď půjdem spolu hledat démanty z těch vzácných čistých lidských věd. Odslétnem spolu na zem číst příběhy lidí krásných, milujících svět. Co doufají, co chtějí. Chcete-li do pohádky, tak vám mnoho času nezbývá. Orlo je sice jeden z nejjezdších demantů Prahy, ale kdo chce žít pohádce, musí se vyhýbat hodinám. Protože hodiny neznají slitování, běží a pádí a cinkají a drnčí, odbíjejí a ukrajují čas, jako když se začne ukrajovat z velikého dortu. No prosím, zase se jim to povedlo. Tedy málem povedlo. Stárnete, Rumburaku, a zapomínáte. My si čas na rozprávky vždy radi nájdeme, aj keď zázrakom. Tak nashledanou, Drobečku. Ahoj. Jo, a nezapomeň na naše přátelství. A pozdravuj kamarátov z rozprávok. Ahoj. Tak, Drobček, a teraz nevrátime späť iba hodiny, ale pomocou prstenia vrátime jarným lúkam ich svieži, zelený šat a na oblohu necháme vykotúľať zlaté,
jarné slnko. Keď zlatisté slnko vyboskáva očká fialkám a 7 kráskam, umie ich rosou a vôkol nich nastelie hodvábnu trávu. Počuli ste už, deti, ako všetko spievať tichou, nežnou radosťou? Trilky vtáčat vysoko vo vzduchu počuje i najdrobnejší chrobáčik v machu a les i lúka, blatúchy a nezábudky vedia, že je jar. Pekné. Ja by som sa tiež chcel naučiť tak pekne tancovať, ako tie zvieratká na ľade. Neposkakuj stále ako vrabec, lebo vypadneš z kočiara do vody. Víš, voda je tady moc nebezpečná. Moc nebezpečná. Proto ji taky říkají čertovka. Voda si tu plyne, něco si odnáší a už to nikdy nepřinese zpátky. Pláštičku mu zlatej, proč jsi mě ulít? Vydrž u mě aspoň do léta, pak si třeba plav. Pre istotu vám ten plášť pričarujem späť. Vy, čarodejník druhej kategórie. No a podobne sa dá pričarovať i leto. Ale vy na to zabúdate. No. Pozri, drobček. Leto vonia malinami, zlatnúcim obilím a pod vysokým letným nebom, modrým ako nevedza, sa všetko všetúčko teší zo života.
Sú to lampášiky priateľstva. Po lete prichádza jeseň. V živote aj v rozprávke. Dni sa krátia a ak zaveje strieborný vietor a máme komu podať teplú dlaň, neskrhnú nám prsty. Prostě tam, kde se mají lidi rádi, ani já nic nezmůžu. Keď došantí jesenný vetrík v stromoradí a posledné slnečné lúče rozdajú svoje bosky zlatnúcim stráňam, vedia zvieratká i ľudia, že sa treba chystať na dlhú a tuhú zimu. Jeden, dva, 3, 4, 5... No doviac už počítať neviem. To máš šťastie. My s Rumburakom sme ich napočítali. Ozaj koľko? Co, kolko, co pak já vím? Snad 100, 200, možná i víc, ale ještě pořád jsme jenom na polovině cesty. Snáď nám někdo přijde naproti, nie? Já asi někoho přičaruju. No, vieš, Rumburak, ja viem, že sa snažíš, ale zase až také ohromné to tvoje čarovanie nie je. Snad jsem tě nesklamal. Nie, ale ani nenadchol. A čo by si tak predstavoval? Stačila by mi misa halušiek, alebo aspoň slovenská parenica z Oravy, alebo... Já ti můžu nabídnout rovnou Jura Janošíka. Rumburak, ty ale boduješ. Taký ježibábel, ako je Rumburak. Som aj ja? Aha. Tak, a teraz položím Drobčekovi prst na nos a hneď budem vedieť, prečo prišiel do Prahy. Aj ty si prišiel do rozprávky? No pravda, že? Ja som totiž rozprávkár a tieto schody vedú do mnohých. Poď s nami do maličkej rozprávky, kde voda sype sa a vietor čiapku nosí. Netreba sa báť veľkej premávky. Na ceste do rozprávky možno kráčať bosý. Sem totiž málo kto len zablúdi, veď kráčať do rozprávky nie je seriózne, nie taká cesta nie je pre ľudí, čo kotrmelce majú radi iba vo sne. Tá rozprávková krajina zakliaté srdcia od klína a na stromoch tam rastú marcipány. V tej krajine sa nestarne a všetko je v nej rozmarné. Tam o zlé slovo nik sa neporaní.
Nežná rozprávková kráľovná zima zvoní striebornými horkálkami saní, dotkne sa svojím závojom jazera a začaruje ho na zrkadlo, v ktorom si pyšne obzerajú svoje snehové čiapky, vrcholky smrekov a jedlí. Všetko, takmer všetko dokáže snehová kráľovna zmraziť svojim dychom, svojim ľadovým dotykom. Iba jedno nie. Lásku v srdciach tých, ktorí sa majú radi. Preto sú v zime sviatky lásky, Vianoce. Nějak se ochladilo, co? Taky vás sebou ruce, Arabelo? V takové chvíli by měl člověk potkat někoho milého, něco blízkého, něco něžné a pěkné a hned vám zase bude teplo u srdíčka. Co říkáte? Hm? Pozri sa, opäť 2 lampášiky, 2 svetielka. Každý, kdo umí mít rád, přináší do života člověka takový světýlko. Ať už je velký nebo malý. No třeba, když se s někým umí podělit o cukroví, viď? Alebo o pesničku. Zrovna jsem ti chtěla nabídnout písničku o vůni jehličí. A taky naše přátelství, které neopadá s jehličím. Táto, já chci jehličí a krásný velký strom právě ten. To tu bylo loni, sníh, který léto nezničí a velký zlatý zvon dáme sem. Ať nám tu zvoní. Jehličí je sezónní a nevzkřízí ho sníh, zvadne hned bez čerstvé mízy. Chvilku nám v bytě zavlní a navštíví náš svět, potěší nás a pak zmizí právě včas. Máme lásku nesrovnatelnou s jehličím. Máme lásku, chci tě potěšit, jenom řekni čím. Koupím ti fůru jehličí a velký zlatý zvon
že jehličí spadá. Voní to tady jehličím a zvon má krásný tón. Je to můj den, mám tě moc ráda. Za pěknou písničku o stromečku, stůl plný dobrot. Je to krásný stromček. No a taky kouzelný. Áno? No, skús zazvoniť na zvonček a pomyslí si niečo. Tak to teda skúsim. No, chcel by som... To sú asi zvončeky šťastia. Má ich v srdiečku každý, kto vie mať rád. Takže nezbývá, než si přát, aby se rozezněli v srdci každého z nás. Zpívám rád a je to na mě, doufám, znát. Zpívám rád, že chtěl bych trochu štěstí dát. Častokrát, když celý kraj šel v písních spát, zvonky štěstí já slyším v dálce znít a hrát. Spievanie mám zo všetkého najradšej. Spievanie sú moje chvíle najkrajšie. Spievanie som ako v rozprávkovom sne. Zvoneček šťastia aj pre mňa v diaľke krásne znie. Vyznání krásně zní. Táto melódia ozaj zázračně poslouchám a chvěje se mi trémou hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Zpívání je to, co máme společné. Zpívám rád a to je právě báječné. Častokrát, když celý kraj šel v písní spát, zvonky štěstí já slyším dálce znít a hrát. Vyznání krásně zní. Táto melódia ozaj zázračně poslouchám a chvěje se mi trémou hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Poslouchám a chvěje se mi trémou hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás.